The box is a pizza. Thank you.
Ready? Mm-hmm. Yes, you do, y'all. I can't get that cup off. Yo? Vydej si to. Já nemám čas. Vydej si to a já nevím. Jestli nemám nic takové, tím musím koupit ten oval, to nedám na knížku. Nemůžu ho koupit sám. To není, to musíš půjčit, to tvoje. Ty to doplatíš ještě. Kde máš to? Nemáš pokladničku, tu hlavu. 330 korun, to z toho musíme vzat. Neberte z toho nic! Je to moje pokladnička. Ty přestaň. Ty přestaň, Tereza. Rozkazuje. Hej, jsem starší než ty, takže přestaň. Thank you.
Si zbalená, Terry? To máš krásne. No máš? To zobkreslila? No já si obkreslila. No pěkné to máš. Kvůli čeho by to obkreslila? A co to znamená tajemnice? Nabijeme na štečku. Mám. Jo?
Thank you.